Policisté vyšetřují další velmi brutální útok, který mají na svědomí neznámí mladíci. Odehrál se v Ostravě a jeho obětí se stal starší muž z ochránky obchodního centra. Začalo to slovním konfliktem. Vypadněte odtud! Nemusíme, to je veřejné. Není veřejné, to tu není veřejné, vypadněte odtud! Skončilo to ale velmi surovým napadením. Na videu, které natočili kolemjdoucí a které už v těchto chvílích koluje na sociálních sítích, je vidět, jak se mladík rozbíhá a kopne muže do břicha. Napadeného muže, který už ležel na zemi, ještě mladík silou kopnul do hlavy. Policisté teď po pachateli pátrají, takže pokud někoho z mladíku poznáte, ozvěte se do redakce Krimi zpráv nebo přímo policistům. Bližší informace o případu přineseme zítra.